Hej! Hej, banáne! Čau, co je? Hej, banáne, co tam děláš? Jen si tady tak visím s mým kámošem. Tak, to je fakt. Co je? Co je? Wow, to je kdo? To je přece Citron. Co je? Co je? Co je? A kde je Kiwi? Hej, Kiwi. Čau. Co je? Wow, pokračuje. Co je? Wow. Hej, banáne! Čau, co je? Hej, banáne, co tam děláš? Jen si tady tak visím s mým kámošem. Tak, to je fakt.